No, zápas to byl těžký, protože proti tomu, že jsme hráli, teda, ale ty byli už vyladěný na ligu, měli týden do ligy a my jsme měli včera dva těžké tréninky a ještě ráno jsme měli nějakou rozsvičku, zhruba jsem taky nám dal trošku pokouřit a jsme rádi, že jsme vyhráli v takovýhle únavě. No, říkali jsme ještě s Kuzmou tam a říkám, hlavně ať nehrajou na sluníčku. A bůh, hrál jsem na sluníčku první poločas, takže jsem byl nerad a bylo to nepříjemný, protože tady bylo 36 stupňů ve stínu a jsme fakt rádi, že jsme to zvládli a že to je za náma. No, jak jsem dával tu hlavu do té tyče, tak už jsem ani myslel, že to nemám, ty naše balony nový, ty lítají pěkně a skoro to nespadlo a druhý poločas, jak mi dal hlavně Šáša krásný balón a já jsem to měl už, myslím, jednoduchý. Tak doufám, že to bude padat dál, ale hlavně, aby to bylo i tak v lize. Jo, hráli skvěle, technicky vybavení kluci a byl to fakt těžký zápas a byli fakt jako dobří. Já myslím, že to byla výborná prověrka, protože soupeř byl herní v té mezihře, hrál i zvláštním takovým rozestavením, který u nás nikdo moc nehraje. Takže tohle my jsme museli trošku na to reagovat v té defenzivní fázi. Ale myslím si, že samozřejmě pro ně to byla generálka, takže v základní sestavě. My jsme měli těžší nohy, což je pochopitelné po tom cestování. Včera jsme mají dvakrát trénovali v tomhle horku, že? Takže trvalo nám to takových 30 minut, si myslím, kdy hlavně v té ofenzivní fázi jsme nebyli nebezpeční, ale jako docela jsme bránili slušně, i když soupeř byl jakoby herně lepší. Ale pak si myslím, že nám pomohla ta hezká akce vlastně potočného tyč. První poločase od té chvíle jsem cítil, že jakoby si věříme víc a myslím si, že od té chvíle to bylo naprosto vyrovnané utkání a druhý poločas, ten úvod byl, si myslím, v náš prospěch. Ten výkon šel nahoru, dali jsme go a mohli jsme dát i další. Vypadalo to, že to máme pod kontrolou, no ale pak zase nám to ukázalo, že jsme schopni udělat takovou chybu, kdy to tomu soupeři nabídneme. Oni nám to taky třeba dneska dvakrát nějakou takovou podobnou chybu nabídli, ale my to nedokázali využít. Oni z toho vyrovnali a ožili, ale jsem rád, že i po tom vystřídání vlastně, jsme byli schopni vlastně reagovat a v té poslední minutě to utkání rozhodnout. Takže pro nás cenný vítězství, ale samozřejmě byly tam i nedostatky, což samozřejmě v této fázi přípravy je pochopitelné. Jo, já si myslím, jako to je opětovný, že jako my víme o těch jejich nějakých přednostech i nedostacích a myslím si, že jsou plnohodnotnými členy a oba dva vlastně dneska přispěli, že Tomáš Zejs tady vlastně tu akci rozjel tu gólovou a Honza Juroška taky hrál dobře, ale já si nechci jako vyzvihovat jednotlivce, myslím si, že pracovali všichni a že ten výsledek je vlastně práci celého týmu.